můžu vás jenom poprosit, až pojede nějaký autobus, že byste mi když tak řekla. Jo, jste něco. Děkuju. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj, jenom. Jo, jsi tady ještě, lásko? Já jsem musel, že vás s tím budu otravovat, ale... Přišel jsem teď někdo, nebo ne? No, já vám to řeknu, my se neznáme. Protože já mám pocit, že právě jsem někdo přišel a jako já jsem to slyšel, jo. A mám jako trochu pocit, že mi přítelky jako podvádí. No, on tady za ní přišel nějaký kluk, jako objímali se a já jsem na ní koukala a ona dělala na mě jako pš, ale teda půjdem, už je tady ta 12. Ahoj. Ahoj. A co to bylo za mládec? Jako? Já nevím, já jsem si nevšimla, tady procházel, jestli se pozdravili, to ani nevím. Jo, takže ani nebudeš spolu? Ne. Tak děkuju, to se mi ulevilo. To máte vůbec za co. Tak díky. Tak ahoj, lásko. Můžu se vás jenom zeptat? No. Nepřišel jsem teď někdo ještě další? Já jsem měl pocit, že jsem teď někdo přišel. No, tam fotka byla s pánem. S pánem? No. A právě mám pocit, že mě přítelky jako podvádí, jako... Já nevím, já vám jako do tohohle nevidím. Jo, nepřišel jsem někdo teď, nebo... No tak jako přišel chlap, ale jako jestli je s ní nebo není s ní, Jo. tak to nevím. Protože... Se držej? No, držej se oba. Tak to není dobrý. To asi pro vás nevypadá úplně nejvíc. No já mám právě podezření, jako, že mě přítelky podvádí, oni se teda držej, jako my se tady... Drží se. Pojď úplně řekni. Co se nemyslíte vážně? Přesně jak se držej, takhle se držej, takhle jo, jedno, takhle se držej. Čemu Já jako? taky, my taky koukáme, co bych za tebe nečeká, tam tě zavede na záchod, koukáme na to jelita, jako jelita. Teď se tady zjevil nějaký chlapík a s tím zmizel tam dozadu.